Draci tak nějak vždy patřili ke knižní a později i seriálové sérii Píseň ledu a ohně, jenže mezi diváky spíše známá jako Hra o trůny. Ta nám po dobu 8 let nabízela propracované příběhy důležitých rodů z knih a za ta léta si dokázala vybudovat obrovskou fanouškovskou základnu. V prvním seriálu jsme se sice se třemi draky setkali, ale to, co nás potkalo v rodu draka a co nás ještě čeká v druhé sérii, je mnohem větší a proto jsme se rozhodli vám dnes přiblížit 5 příběhově nových a zásadních draků. Dva z nich se sice již objevili v první sérii, ale jistě pochopíte proč, jsme je dnes také zahrnuli. Ti ostatní napětě čekají na svou chvíli slávy. Draci byli vždy ve světě západozemí spojováni s rodem Targaryenů, kolem kterého se celý rod draka v podstatě točí. Jedná se o majestátní tvory, kteří jsou jak skvělými parťáky pro své jezdce, tak i tou největší zbraní široko daleko. Kdo z dnes zmíněných je vůbec ten nejsilnější, si nedovolíme odhadovat, ale pojďme se na ně přece jen podívat více zblízka. Vermithor. Pojďme začít Vermithorem, který bude pravděpodobně jedním z těch nejvýraznějších draků v druhé sérii. Poprvé jsme se s ním mohli setkat na konci první série, kdy za ním přišel Daemon. Vermithor je také známý jako bronzový drak a během děje seriálu mu je kolem 100 let. Původně patřil králi Jaehaerysovi prvnímu Targaryenovi, avšak po jeho smrti byl dlouhá léta bez jezdce, což by se teď mohlo změnit. Jedná se o jednoho z největších draků v příběhu a jeho mohutné křídla budí respekt. Uvádí se, že větší než Vermithor byl pouze Balerion a Vagar, což z něj momentálně dělá druhého největšího draka západozemí a jak už jsme zmínili, očekáváme jeho výraznou přítomnost v nadcházející sérii. Silverwing. Když už jsme zmínili Vermithora, který nepochybně do děje zasáhne, tak musíme očekávat i příchod Silverwing, jež je s ním často spojována. Silverwing dříve patřila Jaehaerysově ženě Alysen, ale momentálně je také bez jezdce a společně se svým parťákem přetrvává na dračím kameni. Jak už jste mohli ze jeho jména vytušit, tak Silverwing je známá svou stříbřitou barvou a elegantním vzhledem, jenž krásně sedí k ženské jeskyni. Silverwing je samozřejmě nejen krásná, ale také velmi silná a když spojí své síle s dříve zmiňovaným Vermithorem, jen těžko se najde jejich přemožitel. Proto se na její úlohu v blížící se druhé sérii velmi těšíme a už se nemůžeme dočkat těch největších dračích soubojů, které druhá série jistě přinese. Ještě než se přesuneme na další místo, máme tu krátkou reklamní vsuvku. Najděte, na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Kinobox.cz. Najděte, na co se dívat. Sheepstealer. Jako třetího v pořadí zmíníme Sheepstealera, který svým názvem tak trochu prozrazuje svou známou vlastnost. Velmi rád krade a loví ovce. Sheepstealer je jedním z divokých draků, které nikdy Targaryeni nevlastnili a proto jsme ještě více zvědaví na jeho úlohu, kterou si tvůrci můžou upravovat podle sebe. Samozřejmě očekáváme, že divoký drak bez jezdce dlouho nezůstane a společně se svým jezdcem výrazně zasáhne do blížícího se konfliktu. Jak jste si mohli všimnout na obrazovce, tak jeho šupiny jsou hnědé, což mu pomáhá lépe splynout s prostředím a my jsme zvědaví, jakým způsobem nakonec tvůrci jeho domestikování vykreslí. Sea Smoke. Pokud jste viděli první sérii, což jste určitě viděli, tak jistě víte, že Sea Smoke se zde již objevil. Avšak ačkoliv se dnes zaměřujeme na nové draky, které by mohly teprve přijít, tak Sea Smoka jsme zkrátka museli zařadit. Sami totiž nevíme, jestli se vrátí nebo ne. My ale věříme, že ano, a proto si ho pojďme v krátkosti představit. Sea Smoke měl v první sérii jako svého jezdce Lenora Velaryona, který ale zemřel a od té doby drak zmizel a je bez svého pána. Je známý pro svou rychlost a obratnost ve vzduchu, což z něj činí výjimečného bojového spojence. Proto věříme, že jeho návrat přinese opět nový náboj během bojových scén a my se těšíme na jeho stříbřitě šedé záblesky. Tessarion. Tím posledním námi vybraným drakem je Tessarion, který by se měl také zapojit do děje. Tessarion svým vzhledem vyniká nad ostatními, jelikož jeho výrazně modré šupiny z něho dělají nepřehlédnutelné monstrum nebes. Jeho účast však zatím není jasná, jelikož podle showrunnera Ryana Condala se jeho jezdec Daeron Targaryen objeví až ve třetí sérii, tudíž by dávalo smysl, že si Tessarion dá ještě chvíli na čas. I přesto však doufáme aspoň v malou ukázku na závěr, jako tomu bylo například u Vermithora, jelikož neukázat takto krásného draka by byla jistě škoda. V celém seriálu se samozřejmě objevují i jiní draci, jako například Syrax, Caraxes nebo Vagar. Dnes jsme se však zaměřili na ty, kteří by se měli teprve objevit anebo dostat přinejmenším více prostoru v druhé sérii.
Do komentářů nám napište, na kterého z nich se těšíte nejvíce. Zároveň si také nezapomeňte stáhnout aplikaci Kinobox, která vás upozorní vždy, když vyjde další díl Rodu draka.